holky, mám poštu, mám dopis. Pustíte mě? Přečteme si ho? Ano. Přečteme si ten dopis spolu. Skvělé holky, Johanka a Rebeka dostali dopis. Hele, takový dopis, pojď rozděláme ho. Kdo nám asi píše? Ty dej dopis, Rebi. Kdo nám píše? Můžu ho přečíst? Můžeš. Já ho přečtu, počkej. Koukej. Milá Johanko, milá Rebeko, píšu vám dopis a doufám, že vás potěší. Mám vás rád. Jste prýmá holky, se kterými je spoustu lehrace. A to se mi líbí. Čokoláda. To není čokoláda. To je dopis. A jak jste se dnes vyspali? Dobře. Dobře, a Rebeka taky? Ano. Jak se vám daří? Dobře. Dobře, a co teď rádi děláte? Tady se pořád dostanutí, takhle. Takhle děláte a chodíte na zahradu? Chodíme. Jo, tam je spoustu práce, že? A taky jsem si doslechl, že vám teď napadl sníh? To opravdu. A stavěli jste i sněhuláka? Ne. Když jsme měli sníh? Jo. To jsme stavěli. Byl takhle malý. A rostal nám. A rostal. A taky jste jezdili na bobech? Jo. Jo, že jo, taky jsme jezdili, že? Sníh je fajn, že? Na bobech. A na bobech to bylo prýma. A už je u vás taky jaro? Není. Našli jste už nějakou pampeličku? Jo. Tak se mějte krásně. A doufám, že jsem vás potěšil. Mám vás rád, váš kamarád, Panda Fanda. A my jsme dostali takovýhle dopis. A dopis nás potěšil. A Pán Bůh nám taky poslal takový dopis. Víte jaký? Takovej. Pán Bůh nám poslal svoje slovo, které nám dal do Bible. My ho máme v Bibli a můžeme Bibli číst. A Bible je takový dopis, který nás může potěšit. Může nám říct, co máme dělat, protože to je krásný návod. Krásný návod na to, co máme dělat a jak máme v životě jednat. A já mám tady ještě, ano, přečteme si, kousíček malý. Rebeka bude číst. Kousíček malý z toho, co nám Pán Bůh říká, protože Boží slovo, to je pravda. Pozor, jo, hele. Všechny svaté spisy, všechno, co je v písmu, které inspirovány Bohem, poučují nás o tom, co je pravda, čemu máme věřit. Vedou ke zpytování a nápravě vlastního života. A vychovávají nás ke správnému jednání. Můžu to založit? Můžeš to založit, ale když budeš číst Bibli, tak budeš vědět i, jak se správně chovat. Ano. Tak, to bylo naše slovíčko. Pro děti. O dopise. Tak, ahoj děti. Ahoj. Zase příště. Zase příště.